Mocný. Je, moje to je to. Tak jedem, ne? No a kolik tě stálo tohoto nový auto? 14 jenom. Je docela v pohodě. Sice to teda nemá moc kousku, ale to není to špatný, ne? A nechybí tam něco. Ne, jako to normálně dá se to nastartovat, všechno to jezdí, akorát je to trošku jako vybrakované. Akorát teda ty zadní světla mě serou, za to mě docela prudí policajti.